co? Herníka, no. Herníka. No, tak máme prostě nový herní kanál. Takže jo, odebírejte, máte ho v popisku videa jako první odkaz, tak tam můžete odběr, protože už tam jsou dvě herní videa, no teď jsem tam dokonce Super Game a Hero Zero, tak se podívejte. OK, ale už tady jenom zdržovám a jdem na vaše. Úkoly. Tady! Před měsícem nalil Matějovi jakoby vodu do trenek a řekli jsme, že když ty se hodně, že bude jako 5000 lajků, což už myslím, že tam je, takže to příště si nechám zase nalit já. Já jdu točit svoji popravu. Já se nemůžu pohnout. Tohle jsme neudělali jako moc dobrý nápad, protože já teď budu točit celý díl. Druhý úkol. Zadejte se na největší okýrové faroučky. Co? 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 Co?